No, tak platí to teda dneska? Jo, platí. Plus do toho, že můžeme zajít do té kavárny, která se mi předtím moc líbila. Jo, to je dobrý nápad. Jen musíme doufat, že nepotkáme Angelu a Misu, protože ty mají oči úplně všude a jsou úplně všude. No to jo. Proč máme vždycky takový štěstí, že na ně narazíme? Neříkala bych tomu úplně štěstí. Ach jo, ať už jsou ty jarní prázdniny, už mě ta škola fakt nudí. To mi povídej teda, no. Hele, já mám takový nápad. Už dlouho jsme nešli za Janice. A tak mě napadlo, že bychom na ní udělali nějakou srandovní věc. Co ty na to? Nevím, co tím přesně myslíš, ale myslíš, že bychom na ní třeba udělali třeba, že bychom hráli Fake Friends? No, třeba. Ale to je dobrý nápad, no vidíš, jak ti to jde. Tak mě napadlo, že bychom si ji někde dneska odchytli, třeba až půjde po škole, já nevím, někde prostě. A zeptali bychom se jí třeba, jestli by s náma nechtěla jít na nákupy. No jo, ale co z toho budeme mít? No, že pokud jí uvidí třeba Savvy a Taylor, tak se na ní naštvou a přestanou se s ní bavit. Což bude dobrý, protože bude sama a nebude se s kým bavit a my ji potom taky odkopneme. To je fakt dobrý nápad. Tak jo. Tak teda dneska po škole. Fajn. Měli bychom už jít do třídy. Jo, to máš pravdu. Tak jdem. No, tak jdem. Měli bychom už jít do třídy, protože už zvoní. Ale tak nebude vadit, když tam přijdem tak o 2 minuty později. No nic, tak jdem. No, snad to stihnem. Mně se nechce na češtinu. No, co můžem dělat? No jo, no. Počkej na mě. Konečně je po škole. Janice, počkej. Jo, Janice, počkej. Ahoj, Janice. Ahoj. Co po mně chcete? Ale no tak, nás už se nemusíš bát. No tak, co teda chcete? No víš, chtěli jsme se ti omluvit za to, co jsme ti celou dobu dělali a i tvým kámoškám Savvy a Taylor. Omluva se nepřijímá, protože jste byli fakt hodně hnusní. Takže čau. Ne, ale Janice, počkej, máme ještě jeden návrh. Jaký? Chtěli jsme tě vzít do nákupního centru a pak ještě bychom tě třeba pozvali na nějaké jídlo, abys nám to odpustila. Plus bychom všechno platili my, protože fakt hodně chceme, abys nám to odpustila. No, ale já dneska nemůžu. Co? A to jako proč? Jdu ven s holkama, ze Savvy a Taylor, takže promiň, ale možná jindy. Ale no tak, však vy jenom půjdete na nějakou hloupou procházku a my ti můžeme vzít do centrálu a všechno bychom za tebe platili. Jo, ber to pozitivně. Já nevím, nechci je zradit, co kdyby nás někde viděli spolu. Ale no tak neblázni, neuvidí nás, půjdeme v centrálu a což oni budou někde tady venku. No tak fajn, ale co jim mám říct? No tak třeba jim řekni, že ti do toho něco vlezlo. Jo, tak jo. Fajn, tak se sejdeme dneska ve 3 hodiny. Se sejdeme přímo u toho centrálu. No tak jo. Tak zatím ahoj, Janice. Pojď. No, tak snad to nebude vadit Savvy a Taylor. Tak pojď, Janice, už. Dobrý den. Dobrý. Pojďte, holky, už se nemůžu dočkat, až budu mít nějaký nový oblečení. Spadla mi taška. Páni, tady je to fakt úžasný. Že jo. A ty jsi chtěla jít s tou hloupou Savvy a Taylor.
Počkej na mě, miso. Na mě taky počkej. No, tak se tu porozhlídni. Já se jdu podívat na nějaký sukni a ty si běž kam chceš. Mimochodem tu tašku nechám tady. Tak. No nic, užijte si nakupování. Juhu! Ta kabelka je úžasná. Tak si ji vem, my ti to koupíme. Fakt? Jo, však jsme ti to slíbili, no ne? Jo, ale ta kabelka je hrozně drahá. No a co? No, tak jo, tak já si ji teda vezmu. No jasně, vem si ji. Omogu, to je tak úžasná. Pane bože, ty sukně jsou tak nádherný, musím je mít všechny. To jste ještě neviděli, tyhle mašle. No tak pojďte, holky, jdeme k pokladně. Už běžím. Já taky. Tak, teď to máte. Nějak to tam vyndejte a spočítejte to. No tak dobře. Pane bože, vy jste snad vykoupili celý obchod. My na to máme právo, takže to spočítejte. Chceme jít ještě na jídlo, máme hlad. Jasně, tomu rozumím. Nevím, jestli jste počítali s tímhle, ale stojí to 5600 korun, prosím. Děláte, jak kdyby toho bylo hodně. Tady máte ty peníze. No tak děkuju. No, chcete to zpátky dát do té tašky? Jasně, že jo, snad to nebudeme táhnout v rukách, pane bože. Tak, chcete k tomu noviny? Co jako, na co by nám byly noviny, pane bože? No nic, vezmu si to. Naschle, pojďte holky. No tak naschledanou a děkuji za váš nákup, holky. No tak pojďte holky. Však už jdeme. Sednem si třeba tam dozadu, tam svítí hezky sluníčko. Jo. No tak jo. Tak pojďte, na co tady čekáte? Jo. Pojď, Janice. Jo. Co tady dělají? Sakra, nemůžu mě vidět s nima. Kde je tak dlouho? No, aha. Oni jsou tady totiž taky. No, teď máme šanci jim to zkazit. Janice, pojď už. Slyšela jsi Janice? Jo, no. Ale vím, kdo tu je. No tak, Janice, pojď už, dělej. Ne, tu Janice? Ahoj, holky. Ty jsi tady s nima? Myslela jsem, že půjdeš s náma. Holky, já se moc omlouvám. To je jedno. Běž už za nima radši. To snad nemyslí vážně, že nás takhle podrazila. To sotva, ale s nima? Co ti tak dlouho trvalo? Věděla jsem, že tady budou. No a co? Však nevšimej si jich, však jsou stejně naivní. No já vím, ale jsou to furt moje nejlepší kamarádky a teď už se mnou nejspíš nebudou bavit. A to má být urážka na nás? Jako, že nás nemají rádi, nebo co? Ne, ale prostě však oni ví, co jste jim dělali a oni neví, že jste se mi omluvili a to. No to neví, no. Přejete si, holky? Jo, já si přeju jednu malinovku. Já si přeju obyčejnou vodu. Dobře, a vy? Já poprosím jednu horkou čokoládu. Dobrá. Hned to bude. Ale obsluha je tu hodná. Však jsme říkali, že tohle je ta nejlepší restaurace. Asi jo. Tady si to nějak rozeberte, protože mám ještě hodně práce, aby jsem doručila jim nějaký pití, takže prosím si to rozeberte.
No, neřekla bych moc úplně kvalitní, jako když nám to ani nerozdá. Si má snad udělat čas na nás, ne? To jako jo. Mňam, ale je to tu výborné. Co je? Co po nás chceš, Janice? Holky, já bych se vám chtěla strašně omluvit. A co jako? Že jsi nás podrazila? To už se jako nepřijímá, protože ještě nedávno si je s náma pomlouvala. A teď s nima jdeš ven? Do centrálu? Jako vážně? Já jsem tohle od tebe nečekala, Janice. Já vím, holky, a proto se vám chci strašně omluvit. Vážně moc. Oni mě prostě zmanipulovali tím, že mi koupí úplně všechno a prostě... Já nevím, prostě se moc omlouvám. Fakt, promiňte, holky. Jo, jasně. Peníze jsou důležitější než nejlepší kamarádky, co? Spíš bývalé nejlepší kamarádky. Ne, počkej. Já vám to chci fakt něčím vynahradit. Nechci, aby to takhle skončilo. Prostě si udělala chybu. No a co? My už s tím nic neuděláme, protože si nás pěkně zradila. Já vím, Taylor, ale já nechci, aby jsme se rozdělili. Však jsme nejlepší kamarádky už od první třídy, od základky. No a co? To mi to vážně neodpustíte? No, já nevím, ale myslela jsem, že je nenávidíš. Hele, počkej. Jau, co je? Koukej, jak se hádají. Jak roztomilé. Teď je s vaším přátelstvím konec. Konečně. Jo. Ale zase musím říct, že moje peněženka fakt zabrečela. Za to, co ona si vybrala, pane bože. Jo no, jak někdo takový nemyšlený může být? Myslím, že ona. Jo. No a kdyby jsme ti to odpustili, tak čím bys nám to chtěla vynahradit? Čím budete chtít? Jen prosím, nepřestaň mi se bavit. No já nevím. Prostě bylo to fakt hnusný, protože ještě nedávno si je s náma pomlouvala a teď? Já vím, ale Bůh ví, jestli to bylo jenom vydírání. Jak to myslíš? Protože by jen tak za mnou nepřišli a nepozvali mě nikam na nákupy nebo do centrálu. No ale to je pravda. Sice nevím, co se stalo, když si šla po škole domů, ale nikdy by takhle za tebou nepřišli a nezeptali se. No to ne, no. Takže odpustíte mi to? Fajn, dáme ti poslední šanci. Tak jo, jsem tak ráda, holky. My taky. Máme tě moc rádi a nechceme tě ztratit. Já vás taky ne. Počkej, co? Jak to, že se objímají? Nemají se hádat? Snad ne! Nevyšlo to! Pane bože, tohle přátelství je nekonečné. No, tak kam budete chtít? Nechceme zajít do té kavárny, kde jsme tě včera potkali? Jo, bylo to tam fakt krásné. Ne jako s nima, ale byla tam i milá obsluha. No, tak jo. Ale tentokrát nám fakt musíš slibit, že po škole tam s náma půjdeš a nepůjdeš s nima. Nebo s nikým jiným. Slibuju vám to, holky, teď už jo, fakt jo.